Nebo tam můžeme dát, že jsem vymletej. To každý ví. Dobrý den, vážení a milí diváci a posluchači. Je tady Pepe Logic 114, naložený ve slizu. Čau Adame. Ahoj Honzo, ve své vlastní omáčce. Je až neuvěřitelný, jak Adamův kumbálek je prostě na to léto takovej špatný. To ti sem celý den svítí? Nebo jak? No, v podstatě jo, no. Je to zde náročnější, než možná být venku. Ale zase se zbavíš, jak se to říká, jak byl v Wall Streetu, chodil do sauny, aby se zbavil těch špatných drog. No jo, jenže to pak musíš ještě skočit do té ledové vody taky. No, tak to Honzo můžeme spolu, kdyby si chtěl. Ne, já tady řeknu lifehack, již možná více než rok se každý ráno sprchuju v ledové vodě. Má to 2 benefity, je to super, nejsem vůbec nemocnej a tak. A za druhý, víš, kolik ušetřím za plyn? Protože my máme doma plyn na ohřev vody a tak. A tyjo, to jsou vracečky prostě. To je ještě jak klesla teď cena po tom válečným jako situaci, tak tyjo, vraceli nám letos dost za plyn, takže... Ty prostě nevíš, jak prohrát v životě. Ne, já to neumím prohrávat. Já to prostě nikdy nenaučil. Na co šáhneš? Tak je, ne zlato, ale nějaká platinka nebo něco. A spíš Bitcoin, ale to je pravda, to je Bitcoin, ale bude rent dneska. Nicméně, teda díl 114, děkujete, že jste s námi. Což mě vede k reakcím na reakce. My jsme minulý díl žebrali, ať dáte vědět, jestli jsme se teda už vyčerpali, jsme nudný, unavený a všecko. A přišli naopak velké množství poměrně reakcí, že naopak, že jsme... S Honzou jsme zatlačili slzičku. Ano, byli jsme, takže my děkujeme. Kdo to chcete všechno vidět, běžte na Discord a na komentáři na YouTube u minulého dílu. Ano, bylo to příjemné. Byl tam mimo jiný, teď se omlouvám, nevím, kdo přesně psal, že díky nám, že jsme tady v průběhu řešili Oncemi v Rožnově, takže koupil nemovitost, která reálně teď poroste na ceně po oznámení, ke kterému se dostaneme v jednom z témat. Ano, to je skvělé, to jsem velmi rád. Takže gratulujem samozřejmě. Až jsem byl vlastně překvapený, že to nebylo priced in, že už tam všechny, jako, ale tak ono asi o tom moc lidí nevědělo, no. Možná, jako, že ten průnik těch nemovitostí a tady těch informací není tak asi běžnej. A já jsem chtěl ještě reagovat na pana Landsmana, protože jsem to už nestihl napsat v komentáři, který říkal, že vzpomínal s přítelkyní na polití se medem a potom posypání konflejky, což bylo jedno z témat ke Gaussiánům, kde docházelo k vyhlazení bruskou následných konflejků díky regularizaci, což mě velmi potěšilo, protože zvlášť na tuto přirovnání jsem velmi pyšen a jsem rád, že to utkvělo v něčí paměti. Myslím si, že... Já myslím, že tohle utkvělo v paměti mnoha lidí, ale v takový tý zásuvce nikdy neotvírat. Nebo... Já právě myslím, že třeba to utkví v paměti... Je to takový ten gore prostě? Ne, já myslím, že to je takový ten dokončovač. Takový, když už jsi na tom edgy, tak si na tohle vzpomeneš a už... A jedeš prostě. No. Když se potřebuješ třeba ze zdravotních důvodů nebo po opici vyblejt, tak odevřeš tuto obálku. OK, no. Ne, ale tak ještě děkujeme, jste skvělí. Tak. Ano. No a v tom případě my jdeme na témátka, nejdříve ta menší. Adam chce rozjet rant na krypto v české komunitě? Kotlině. No, tak můžeš, no. Jo, ještě jsem chtěl říct, že musím říct tuto poznámku. Německo už skoro skončilo s prodejem svých 50 000 bitcoinů. Teď jsem chtěl říct not gonna make it. Německo udělalo ve své historii mnoho historických chyb. Jsem si jist, že tato bude ta největší. Myslíš, že i větší
než vyhlazování jisté populace nebo než uzavření jaderných elektráren. Honzo, právě v tom byl ten vtip, že tam je těžké se vybrat. Ale chtěl jsem to nechat... Je to takové kvantové a opět teasing na téma jedno. No, ale ty jsi otevřel tu krabici, uchu. No to je jedno, A pěkně smrdí. Prostě Němci potřebují platit sociální dávky a potřebují se semknout. Ale náhodou Němci teď mají třeba jednu zajímavou investici. Najděte si, já to ještě nemám jako téma, někdy v budoucnu, zajímavé evropské čipové nové firmy, o kterých nikdo nikdy neslyšel. Takový ty na vzdálenější budoucnost. Black Semiconductor chtějí dělat, dostali teď od německé vlády nějak přes 250 miliardy eur. Budou stavět v Německu továrničku na grafénové spoje mezi čipama. Ano. Velice 2031 až dále plánují produkci, první na světě, takže i samozřejmě se tam dějou i spousta zajímavostí. Jo? Ale k tomu se někdy dostaneme, k těmto novým zajímavým projektům. Byť je samozřejmě zcela každému jasné, že ani tyto pozitivní výhry nedokáží smazat tyto obří prohry. No, půjde na to Česko. Já jsem zaznamenal na Twitteru a vůbec nevím, buď to bylo na Twitteru, nebo někde jsem prostě brouzdal random, že české banky trochu uvolňují své restrikce vůči kryptu, zvláště vůči exchangím. Což dřív byl velký problém, prostě posledních pár let, protože byly zmrazené možnosti posílat si peníze z mnoha českých bank na, ať už to byl Binance, občas byl, ono to je specifický pair jako banka, jo, ale týkalo se to prostě různých exchangí a tak jsem si říkal, tak to je zajímavý, tak když teďka to uvolňují, tak to vyzkoušíme. A já jsem měl jako primární exchange Binance, kde původně jsem s nimi normálně komunikoval, ale měl jsem to skrze dolarový účet. Jenže v rámci různých změn v předpisech a tak dále, tak už teďka tam povolujou off-rampu čistě v eurovém účtu, takže jsem si musel ověřit vlastně nový účet eurový z Binance a tak jsem si říkal, tak to zkusíme, jestli to půjde. Konkrétně se jedná o Airbanku, jo, v tomto případě. A tak jsem vám poslal samozřejmě okamžitě hláška, na tuto adresu nejsme schopni poslat žádné vaše peníze, mají nějakou vypořádávací banku, myslím v Lotyšsku a je to prostě zakázaný. Jsem si říkal, no tak to je to zajímavý. A upozorňuji, já jsem to chtěl jenom jako off-rampu, takže nechtěl jsem tam nic posílat, ale že bych tam odsaď v průběhu třeba Blue postupně ukrajoval a bral nějaký zisky, jo? Nebo že předpokládáme, že to ještě nějak následující rok bude dobrý. A chtěl jsem mít nějakou oficiální teda off-rampu. No a tady to samozřejmě nevyšlo a říkal jsem si, no tak buď to můžu zavolat na jejich podporu a myslím si, že jako kdyby člověk se k tomu rozumně vyjádřil, tak možná by ti udělal nějakou výjimku, jakože bys řekl, klidně mi tam dejte limit odchozí platby 5 € a jenom potřebuji ověřit účet a jinak si budu jenom posílat. Ale nakonec jsem si říkal, že na to kašlu, protože občas je lepší na sebe možná neupozorňovat v jistých případech. Což je trochu bizár, že se v tom člověk cítí jak trošku, kdyby měl lepru. Je to takový podivný, zvlášť s těma ETF-kama, takže jako očividně se to dostává do normálního finančního světa, ale stále jsi prostě zákazník druhé kategorie. Tak jsem si říkal, že na to kašlu, že to vyřeším jinak. Jo? Tak jsem nějak prostě hledal nějaké různé možnosti. Samozřejmě jsem si vzpomněl i na debaty s Noa a s dalšími lidmi z Discordu hledně třeba Vexlu. Vexel je fajn na výměnu teda primárně Bitcoinu, ale je tam, měla by tam mít hranice maximálně 10 000 € na jednu transakci. Je součástí impéria Satoshi Labs. Ano. Což neříkám, že je jako málo peněz, ale kdyby potom člověk chtěl existovat třeba více jako jak kdokoliv, jo? Neříkám já, ale tak prostě o tom mluvím obecně. Tak samozřejmě, když člověk udělá jeden vklad na svůj účet v hotovosti do bankomatu nebo na pobočce v hodnotě 200 000, tak nad tím nikdo asi nepozastaví, nebo já jsem to párkrát dělal a jako nikdo mě nekontaktoval, že to je divná operace, ale kdybys jako exitoval víc nebo chodil tam po 200 litrech 10krát, tak si myslím, že bys možná něco triggernul. Jo. Takže není to prostě ideální, bych řekl, není to ideální cesta.
Pak tady máš teda Bitcoin maty, ale ty jsou v tomhle ještě víc Lidl, protože že tam je limit bez KYC třeba 25 000 plus nějaký poplatky větší. To je pro normíky, no, je to v trafikách v metru furt ještě občas. No, za prvý, no a hlavně... A je to taky pro podvedený babičky, který tam ládujou své úspory. No. Ale představa, že teda třeba exituju 1 000 000 z nějakých degenplayů v 25 litrech, tak mě z toho nabíhají pupínky, takže to také nebyla úplně jako nejlepší cesta. No a samozřejmě jsme se koukali na další různé varianty a občas jsme se o tom bavili na Discordu, jako, že je i možnost, což je trošku jako jiný přístup, ale že můžeš dát teda tvoje krypto jako kolaterál a dostat za to rovnou český koruny, což je tady jedna služba taková. Já jsem teďka zapomněl název, ale dá se to dělat i v rámci DeFi. Jo? Nicméně to neřeší nutně tu věc ohledně té off-rampy nějaký oficiální. Jo? Ne, že by nebylo oficiální si s někým vyvexlovat peníze, ale no prostě známe úřady a tak dále. Jo. A tak jsem hledal nějakou jako jinou, ještě lepší cestu a tak nějak jsme se probírali českým rybníkem hlavně, protože tam by bylo malý riziko, že by to bylo blokovaný Českou bankou a ještě k tomu by měli českou pobočku dost pravděpodobně v Praze, takže cokoliv by se tam dělo, tak tam můžeš zavolat nebo se tam zajít. Jo? No a probíral jsem těch služeb víc a teda nakonec jsem se teda rozhodl pro CoinMate. Z mnoha... Taková klasika, no, teď. Z mnoha teda důvodů. Není to placená reklama, já vlastně jsem to chtěl jako pochválit za sebe. Za prvý to je prostě pěkně udělaná služba. Za druhý to nabízí i Bank ID, což nabízí i mnoho teda exchange evropských. Jo. Není to ještě už rozšířený všude, protože tam je potřeba ty APIčka různě napojovat a je tam nějaký compliance a tak dále. Ale tady je to fajn, protože vlastně tam vytvoříš účet a máš KYC hotový jedním přihlášením do banky. Bank ID, já ho mám čím dál radši, já se tím hlásím i do datovky a tak, ať mám klid. Omlouvám se CZ Niku, že nejsem takový ten rozteskávač moje ID, ale Bank ID mě prostě, protože tu banku už mám. Jasně, zase o mě teď ví o něco víc, ale tak. Ale je to prostě pohodlný, no. Je to v tomhle velmi, velmi přínosný, zvlášť to KYC je prostě voser, protože nikdy nevíš, to závislí na různých vendorech, kteří to dělají, to KYC, pak tam musíš posílat nějaký výpisy z banky, teďka někdo tam může rozhodnout, že tvůj výpis z tvýho účtu elektřiny není dostatečný, protože tam je jinak napsaná adresa, prostě je to hrozný omrt, takže to Bank ID v tomhle je dobrý. Samozřejmě tady bych chtěl poznamenat obecný teda princip SSI, že jo, o kterém jsme se třeba bavili s Jakubem, ale bavili jsme se o tom i v kontextu třeba Avastu, který na to jde více decentralizovaně. Bank ID je přece jenom dost centralizovaná takový prostě bobek, který v tomhle tom není pro mě ideální z hlediska filozofického, ale jako funguje, takže je hrozně fajn, že to tam je integrovaný. A tam by to prošlo a jako zatím jsem tam ještě nic neměnil, ale postupně to tam budu přesto nějak jako lifrovat. A je to fajn, protože i pak, když se to bude danit, což prostě se mi nechce, no, samozřejmě nikomu se nechce danit. Tak jako, no, je to... Ale už to máš nějaký více oficiální cestou, než si prostě sypat přes Vexel hotovost na účet, jo. Je to takový... Tyjo, teďka mě... jak jsi mě ty daně připomněl, tak teďka jsem měl brutální šok, volali mi z finančáků. A to by furt volali z finančáků, mně přijde. Nebo před pár lety taky ne něco? To bylo, to jsem tady říkal možná tu příhodu se sociálkou zase. To bylo se sociálkou. Jak mě kvůli té tisícovce, kterou měli pod jiným tím variabilním symbolem, to jsem tady říkal jinde. Teď volali za to a totálně na mě ve mě hrklo, ale chtěli jen dodat nějaký čestný prohlášení kolem dítěte a daní. Takže... Čestně prohlašuji, že mám 10 dětí a... Ne, že slevu na daní uplatňuji já a ne Míša. Jo. A Míša řekla to samý, ale obráceně. Ne, tam ta vystavila to čestné prohlášení. Jo. Které jsem tam nedodal, takže ho chtěli. No. A to je vtipný, že ti volají, protože já cizí čísla zásadně nezvedám. Ono se to tam nějak objevilo, finanční úřad. Některý se objevujou, já nevím, jestli je to funkce toho
Android telefon aplikace, že už to whitelistuje. Nějaký veřejný jo. databáze čísel. A to je dobrý. To bych se mohl podívat, jak to funguje, to vlastně nevím. No. Takže myslím si, že ten CoinMate je jako teda schudná věc. Opět říkám, není to jediná exchange nebo služba, jak to dělat. Jo? Ten vyvíjí to tady různě, ale prostě jsem já chtěl už vnímám, takhle... že ten CoinMate je takový jako čím dál větší takový standardí, když chceš mít takový jakoby, řekněme, klid. No. To samozřejmě není to... je to prostě voser hlavně v tom, že lidi, co by chtěli tradovat, a nebo by chtěli mít hodně jako obchodních párů, což samozřejmě CoinMate nenabízí, nebo nenabízí ani likviditu, kdyby chtěl obchodovat velkým, tak samozřejmě se nevyhneš tomu, že musíš obchodovat teda někde třeba na Binance a pak zase posílat přes CoinMate ve smyslu vlastně komunikace s bankou, ale tak jako dobrý, no. It is what it is, jak se říká. Tak. No. A chtěl jsem ale ještě zapíčovat na to, že prostě a ta jako neschopnost, ta neochota se přizpůsobit absolutně tady tomu světu je mi z toho na zvracení. Já prostě, kdybych byl nějaký šéf produktu, třeba v Airbance nebo v PPFC, tohle bych tam jako zajišťoval, jo? Ano, ale víš co, Adame, ty nejseš. Já nejsem, já to ale chci říct, já to řeknu. To mi nikdo nezabrání. A tak prostě udělám to. Oni se často vymlouvali. Já chápu, že tam může mít validní jako důvod, jo? Že přes ty účty nebo přes ty korespondenční banky nebo vypořadávací, který třeba Binance má, tak tam docházelo k různým jako podvodům a tak dále, nebo lidi nějak navedli. Ale dělal bych to tak, že v rámci toho produktu tak vytvoříš třeba 30 šablon, který obsahují ty korespondenční banky veškerých směnáren. Všechno ti to jako klientovi připravím, jo? Když budeš chtít si ověřit účet eurovej, tak si tam jenom naklikneš. Ano, chci si ověřit Binance účet tady. Ono si to i bude vědět, jaký tam máš zadat ve zprávě prostě ID, aby ti to spárovalo, což ti zase poskytne ta exchange. Jo? Ideálně, kdyby na to bylo výměnný API, aby to bylo automatizovaný. A tohle bys mohl lidem nabídnout, už takhle by jim to ušetřilo strašně moc život a ty bys zamezil tomu, že by nějaký Jarda prostě posílal Binance peníze, přitom by to bylo nějaký podvod, jo, řekněme. Mohl bys tomu jít takhle naproti, že přes API třeba CoinMate můžeš nakupovat, i v bankovnictví bys mohl nakupovat Bitcoin, který by teda byl, jako nebyl v tvém držení. Samozřejmě můžeš nakupovat ETF, ale mohl bys nakoupit i takhle Bitcoin. Plno lidí by ti za to urvalo ruce, sice bys, i kdyby jsi tam dal 0,5% navíc poplatek, plus ještě nějaký poplatek by byl na CoinMateu nebo kdekoliv, tak stejně by to ty lidi kupovali. A podchytil bys prostě strašně moc lidí, kteří do toho krypto postupně chodí a byl bys za boha. Takhle seš prostě za vocase a posadil bych tam všechny právníky a řekl bych jim, a kdo mi řekne, že to nejde kvůli nějaký vyhlášce, tak ho chuť tebe pošlu do Uzbekistánu zakládat 2 roky pobočku, budeš tam žít na venkově, vole. To je špatný Uzbekistán. No ne, já to beru, že občas oni na východě měli nějaký jako biznisy, PPFK, tak bych jim pohrozil, že kdo řekne, že to nejde, tak budeš do Uzbekistánu na 2 roky. Nebo do Tadžikistánu. Oni se teď spíš zase na ten západ. Mimochodem doporučuji knížku Sibirský kšeft. Je to románové podání podnikání Petra Kellnera v Rusku, respektive hned na začátku během kuponovky tamní. Jo. Něco tam je vymyšlený nebo zdramatizovaný a něco je pravda a je to zábava. No, tak závěrem prostě jsem chtěl říct ty prohlášení o tom, že se to zlepšuje, že trošku uvolňují šrouby, tak já ten pocit nemám, tu zkušenost. Pokud se nechcete mrdat s věcma, jako je zase zakládat Revolut a přesto si posílat ty prachy různě, prostě s tím je takový sraní, tak je lepší podle mě ten CoinMate nebo jiné české služby, které i tady mají licenci, jsou akciovky a tak je to prostě čistý biznis a máte to v suchu, no. Adame, ty víš, že krypto není čistý biznis, že to používají jen pašeráci drog a tak. Sám to dobře víš. Já vůbec nebudu reagovat na to tvoje hloupé poznámky. Já si dám taky rentík, jo. Já si dám rentík na recenze monitorů. To dneska v tom vedru jsme nějaký nasraný. Jo, já jsem si teď kupoval nový monitor
21:9 ultrawide. No a jen chci říct, že teda recenze monitorů je teda pain. Ty prostě, když se ten monitorům nevěnuješ samozřejmě každý den, že se v tom nevrtíš, tak potřebuješ si udělat nějaký research, co si teda koupit. A recenze zase prostě na tebe navalí tunu údajů z těch sond, jak oni přikládají, že jo, na ty začnou tam do tebe valit takový šílenosti, říká, ale mně je to jedno, že tady je jedno čísílko víc nahoře nebo víc dole, já nejsem jako blázen prostě, já potřebuji si koupit dobrý monitor, který bude prostě v pohodě. Proč na začátku 5 minut neřeknete prostě, jo, tyvo, je to pěkný obraz, když tam normální člověk přijde, budeš z toho nadšenej nebo ne. A oni tam řeší takových a pak můžou dát tu druhou část pro ty fajnšmekry, co se v tom vyžívají, nebo pro ty profi grafiky, co potřebují přesně nějaký skalibrovaný nejvíc reální věci, OK, ale jako neexistují recenze, který přijde, jo, je to dobrý, a když už existují nějaký pronormíky, tak je to zase nějaký youtuber, který to je evidentní, že to má napolo zaplacený, a jen tam zase valí hypy, nebo prostě je vidět, že o tom vůbec nic neví, jo, zase. Jesus. Ne každý je display nácek a potřebuje všechny ty. No, je to, na výběr monitoru potřebuješ PhD z monitoru. No, jako, no podle toho, co ti předkládají ty recenze, tak jo, ale nepotřebuješ prostě. A teď hlavně ten obraz je z velké části dost individuální, jo. Někdo vidí mírný ghosting na VA panelu, někdo vůbec. A teď oni tam do toho zabředávají do posloupnosti, šíleně se větvících šíleností. To je jako od Kafky vlastně by se. No. Takže jako šílený, zlepšete se v tom. Udělejte executive summary a pak se vrtejte v kalibracích a... No a chceš trošku zamachovat teda, co vzal, jak jsi s tím spokojený? Já jsem s tím velmi spokojen a nevím, jak jsem mohl žít jen z 16:9 nebo 10, kolik jsou ty standardní, 16:9? Okay, tak se dají koupit různý, no. Nevím, jak jsem mohl žít s takovým pidi. Ten ultrawide je teda top. Jen teda samozřejmě zkoušel jsem třeba na YouTube některé videa vypadají, že jsou 21:9, ale nejsou, takže když to dáš full screen, tak jsou ořízlí nahoře i po bocích. Aby jsi nestěžoval. Jo. A samozřejmě jsem zkoušel asi 2 hry nebo 3, jak to vypadá. A třeba cutscény v těch hrách jsou vyrenderovaný 16:10, i když hra je ve widescreenu. A to já mám tady taky občas, že cutscény jsou. No. Takže, ale tak to je tak jinak, je to pecka. Ale mě by zajímalo teda, když se koukneš tady na ten Alienware, který je vlastně starší, ten je 2020, jsem ho kupoval 2021, jakoby poznáš na první pohled, že by ten tvůj monitor byl jako lepší. No takhle, když vidím jen tohle, jak ne. Nebo pro mě to vždycky byla záhada, já jsem ještě trošku barvoslepý, já právě nevidím moc dobře ty rozdíly, takže... No a to je to, o čem mluvím, o těch recenzích, to je přesně ono, že každý to má jinak. No a tak. Takhle na dálku ne, to asi nejvíc to je vidět, třeba když si pustíš velmi kvalitní video nebo tu hru. Jo. Tam, když jsem pustil, to se klidně zde přiznám, já jsem věděl, že naprosto boží grafiku plnou skvělých barviček má ten Avatar od Ubisoftu. Mm-hmm. Fakt ta džungle, to je pecka, jo, ta grafika. Mluvím o grafice. Hraje to velmi, řekneme, Ubisoftí. Tak jsem si kvůli tomu zaplatil to předplatný na měsíc a že to vyzkoušel. A to teda, když tam vylezeš v té džungli, no, tak to já jsem vůbec říkal, jak je to možný, že jsem mohl žít s takovým lead monitorem takovou dobu. Ten jsem si dal teď jako druhej, no, na vejšku, jo. No a takže takhle bych to asi poznal, jinak taky ne, tak no mají, když při běžný práci to zase tolik. Já to právě taky moc toho nepřiznám občas, když jsem vybíral třeba ten Alienware, já jsem chtěl hlavně velký a tenhle se mi zdál prostě podle recenzí dobrý, ale občas jsem si dělal nějaký srovnání a teď tam byl tenhle a pak nějaký jiný, ale ten stál 60. Když to tady ten třeba 30, tam ten stál 60. A vidíte tady tu hloubku, já nevidím nic, já si beru tady za 30 a jdu dom. A vidíte tady ten kontrast, co ne?
Jo, ale tak chápu, že profíci, co se v tom vyznají, tak si teďka myslí, že jsme úplný kokotíci. No dobře, tak když to dělá profesionální DTP grafik nebo whatever, tak jasný, ale tak to označím, že je to recenze pro DTP grafika a ostatní jdou pryč prostě. Ještě domů. Jo. Normální člověk také monitor nevybírá. No. Já jsem si pak pro ně jel do Alzy, což byla chyba, měl jsem si ho nechat přivízt, obří jak prase, ale tam mají vystavený monitory a tam možná je nejlepší se jít kouknout do Alzy a vyzkoušet si to. Mimochodem vtipný je, jak jestli si pamatuješ, jak jsme u nás na Maloměstě bylo na náměstí prodejna Sony a měli tam ten demostánek s PlayStationem 2. A jsem chodíval po škole. Všichni tam chodili zevlit a teďka samozřejmě všichni zevlí v Alze na těch kompech. Tam hromada smradů tam hraje nějaký Valoranty nebo co. A tam na Maloměstě to ještě bylo dobrý, protože ono to bylo schovaný a tam ono to bylo pod takovýma schodama. No a ještě vedle byla 7, to byla Božína lejvárna. No, takže jak jsme dohrál v 8 večera, zavřel se Sony, tak jsme mohli, pokud jsi teda už chlastal třeba ve 13, což nebyl můj případ, ale pokud jsi byl z takové rodiny, tak si mohl rovnou jít na druhou směnu. Ano. Toto město mělo prostě všechno, ale... Teď už to tam není, no, bohužel. Teď už je to příliš korektní město. A nad tím Sony byl boží počítačový malý obchod, kde... A ještě tam bylo zubarství, myslím. Jo? Tam jsem totiž chodil. No nic, jdeme už dál. Taky přemítání, vole. Takže monitory, no. A teďka věci z Discordu. Adam chce probrat asi 4 témátka. Ano, nebudu nějak extrémně zdržovat, ale chtěl jsem na něco upozornit. Vybral jsem jenom nějaká, kdyby vás to zajímalo více, tak se tam těch tématek točí více, tak si tam můžete pak připojit a kouknout se. Ale první teda jsem vybral, to tady dával zrovna Honza, no, tak to je takový trošku Lidl. Je to blog post od Cloudflareu a ohledně blokování AI botů, scraperů a crawlerů, já to vždycky nemůžu říct tady to slovo. Což je poměrně zajímavý. A myslím, že oni teďka říkají, že to vydali jako nový, nebo bylo to v nějaký betě a že to teda můžeš zapnout nad svýma prostě webovkama nebo nějakou sítí a že by to mělo poměrně efektivně právě blokovat AI boty a scrapery a tak dále. A je to teda zajímavý. Já jsem rád, že takovýhle služby postupně vznikají. Jsem trošku nevím, jestli jsem 100% překvapený, byť oni tam ty čísla dávají, jakože dokážou zachytit veškerý AI boty a že to je tak easy. Myslím si, že to tak easy není. Říkají na jedno kliknutí, že? No, ale jako moc tomu nevěřím. Nicméně tuto cestu velmi chválím, protože z hlediska toho generativního obsahu nejen jako textového, ale i obrázkového, tak poslední půl rok je docela peklo, zvlášť třeba na sockách. Já teda spíš se o tom dočtu, protože jediný, co já používám většinou jako Twitter, ale jako Instagram nebo tak vůbec nepoužívám. Ale na co jsem se občas jako narazil na články, tak prostě ten engagement farming je neskutečný, že nejde o ty třeba originální posty, které vzniknou, to jako napíšou lidi, ale potom ty komentáře v tom jsou očividně generovaný nějakým LLMkem a je to velmi jako podivné. Netýká se to zdaleka jako jenom Twitteru, ale i ostatních sociálních sítí. Na Instagramu už běžně jako jsou farmy na vznikání umělých profilů jako ženských a tak dále, který jsou jako nebo ne zjevně vygenerovaný, ale to musíš poznat, když se jako na trošku vnímáš. Ale přijde mi, že nejen ty fotky občas z těch profilů, ale i ty popisky a všechno je vlastně automatizovaný. Což je jako voser velký a začíná mě to pěkně štvát. A nerad bych, aby jsme se propracovali k takovéto budoucnosti. No nicméně, jak jsme se bavili o tom SSI právě v kontextu toho Bank ID, tak já si fakt myslím, že do budoucna nebude vlastně jiná cesta, že dojde k nějakým metodě autentifikace právě skrz tohle, přes nějaký SSI nebo Bank ID typicky, kde nepropálíš svou identitu, ale budeš moc postovat a bude to jako velmi prioritizovaný, že to je vlastně od člověka, protože do budoucna
by to jinak bylo velmi jako špatné. Nechutné přímo. Nepoužitelný vlastně, že jo? Ty sítě, no. Jo. A tak na to můžete kouknout, odkaz bude dole. Další jeden odkázek tak je od FN. A ještě má tam, myslím, podtržítko na konci. Mám tady na Macu FN. Klávesu. Ano, to je pravda. A je to další článeček člověka, který programoval v letadle, což už je několikrát, myslím, že 2x nebo 3x jsme tady povídali o blog postu, který byl dělaný v letadle. Prostě... Taky často píšu v letadle. No, je to... Když není net, tak je to také omezující. Musíš psát něco, co je třeba glosa, takže to můžeš blejt z mozku, nebo mít všechny poznámky, protože nemůžeš dohledávat informace. Ne? No, ale když jsi zmínil ten internet, tak to na to přímo navazuje, protože tento post se týká používání internetu v letadle zdarma skrz whitelistovaný weby ve firewallu, což je taková klasička, řekněme. Ale není to úplně zase taková klasička ve smyslu třeba tunelování, jak bylo dřív, nebo se dalo dělat, když operátoři nepočítali do FUPu třeba Facebook, že? Nebo Netflix, nebo YouTube, byly různé akce. No, byly, ale pak se začalo strašit síťou neutralitou a tak. No. Je to také složitější. No nicméně šlo to poměrně jako dřív pěkně obcházet a potom brousovat cokoliv, co bylo na netu. Důležitý bylo, že to nějakým způsobem se panelovalo přes doménu právě třeba YouTube nebo Netflixu, ale šlo to jako dělat a byly to docela pěkný řešení. Tohle to není úplně jako ze stejného ranku, bych řekl, protože to využívá jako interní systémy těch whitelistovaných webů, to se tam případně dočtete, ale je to taky docela zábavné čtivo. No. Další rychlá poznámka tak je Knowlock.cz. Tam musím poděkovat Víkendovi. Ty jsi to tam taky postoval, Víkend taky, ale Víkend je samozřejmě, pan Víkend je důležitější než ty. Tak. To víme. Knowlock rozšiřuje teda své služby třeba na anonymní videohovory, vyhledávání, úpravu dokumentů. Ale mějte na paměti, že to jsou anarchisti, jo? No, tak jsou to krásní lidé, podle mě. Dobře. A nebo třeba nabízí i šifrovaný chat, všechno bez teda nutnosti se nějakým způsobem tam vlastně víceméně logovat nebo propalovat svou identitu. Honza o nich psal, ne? Párkrát. Takže můžeme dát i nějaký odkazy na tu jejich genezi, jak vznikaly a tak dále. Právě protože o nich mluvím, že mi přiznávali, že jsou jako anarchisti. Pane Silák, my jsme ani nikde to neříkejte. Já myslím, že oni to snad mají i někde na webu, ne? Nebo něco. To je dost možný, no. A poslední rychlá věc, kterou jsem chtěl poznamenat a která by se mohla líbit mnoha LLM fetišistům, tak je PowerInfer, což je teda vlastně asi je to první LLMko s inferencí na smartphonu, která je velmi rychlá. Dříve před mnoha měsíci, když třeba vznikla Llama a další takovýhle ty paket, řekněme LLMka, menší velikosti, tak se snažili velmi radikálně snižovat své nároky na paměť. To se dá teda docílit mnoha technickými postupy, to teď není zase tak důležitý. Ale několik týdnů na to, nebo možná i dní, když Llama a další byly uveřejněny, tak se začalo objevovat několik šílenců, kteří to začali nasazovat třeba na, když jsem to viděl, na různý smartfony, na Arduino, na Raspberry Pi a tak dále. Ale samozřejmě ta inference byla velmi jako tragická, jo? Že dostal z toho jeden token třeba za 3 minuty, což je takový pokec. Tedy když si bavíte třeba s Honzou v hospodě. Jo? Taky velmi pomalý, takový mumlaný. Ne, naopak, já když jsem v hospodě, tak velmi jsem živej a velmi hlasitý a pak to přechází postupně do totálního vypnutí. Ale většinou, nebo ne přechází, to přijde většinou z ničeho nic, to vypnutí. Prostě klasická vypínačka, jak se říká. No, dobře. Nicméně teda PowerInfer je na úplně jiné úrovni než ty předchozí pokusy. Dokáže
dokáže generovat až 12 tokenů za sekundu. A to už se dá použít. No. To už je hodně použitelný, to je hodně hratelný. Jako to už je takový, že to akorát čte, nebo teďka nevím, teďka to nebudu tady vymýšlet, ale už je to prostě praktická věc, víceméně, jo. Myslím, že oni říkají, že to podporuje až Mixtrail 47B, ten model, a má to teda Mixture of Experts, jo, což je trošku něco jiného, než mít všechno zapečený jako v jednom modelu, ale to je celkem jedno, jsou jaký technikálie, víceméně, pokud se o to teda nezajímáte nějak do detailů. A tady ty naměřené hodnoty tak ale byly z nějakých, oni tam měli OnePlus 12 a Ace 2, což jsou takový víc high-endový telefony s až 24 GB paměti, jo, takže to není úplně takový ten telefon za 3 s Androidem, jo. Ale a myslím, že většina, oba dva myslím, že měli Qualcomm v sobě. No. A to je víc to, jak jsem tady říkal minule, jak jsem byl v té Koreji, jak tam Samsung a další prorokovali růst počet rámky v mobilech a všude. Bude to potřeba, no. Bude to potřeba. Ale je krásný, že už teďka teda jsme, nebo ne my, ale tady autoři Power Inferu, tak jsou schopni tohleto provádět. A postupem to bude čím dál lepší a prostě na ten edge se dostaneme s tady těma věcma, no, postupně. No, tak to ano, vy jste taky minul, jak jsem mluvil o těch čipech edgeových AIčko, tam sice třeba jeden ten startup říkal 5 tokenů za sekundu, ale i to je na nějakou věc, kde nepotřebuješ komunikovat s chatbotem a generovat si obrázky, ale odbavovat nějakou, já nevím, když chceš mít... Nebo knowledge base prostě nějakou specifickou. No. Tak už to je jako věc, která se dá používat. A je to skvělý i z hlediska privacy a prostě možnosti nebejt závislý na hegemonech a být loknutý někde. To je ano. Mimochodem, zrovna myslím před pár dny nizozemská firma Axelera, která přesně dělá tady ty čipy edgeový, tak dostala další várku penízků, takže dějí se tyto věci teď. No a ještě jsem si vlastně vzpomněl, to byl tak konec toho tématu, ale ještě jsem si vzpomněl vlastně, a to jsme se ale bavili jenom spolu, tak ohledně čínských LLM a to bychom někdy mohli dát téma na ty Mindspory a takový ty věci. Mindspory od Huawei, potom teď vyšla statistika, že Čína má nejvíc patentů v generativní AI, táhne to hodně ByteDance, tedy majitel TikToku. A můžeme někdy to zaměřit i na ty akcelerátory jejich, výrobu jejich. Je to zajímavé, já jsem se díval teda na ten jejich low-level jazyk a vlastně co to umí a tak dále a myslím, že to asi možná stojí za delší hloubavé témátko někdy. Připravit, no. Dobrý, no. To je všecko z těch Discordů? Ano. Dobrý, já teďka byl požadavek, myslím na Discordu nebo někde, že nějaký update k tomu Onsemi, protože proběhla teď zpráva, že teda ten FAP rozšířený v Rožnově teda by měl být. A já bych tomu dodal teda nějaký ještě pozadí, jo? Co to jako teď znamená a co bude. Protože to mně nepřijde, že by se nějak řešilo, co to teda znamená. To oznámení, co proběhlo, tak dala oficiálně už teda Onsemi, že si vybrala Česko ze 3 možných lokalit. Česko, Jižní Korea a Amerika, kde už taky působí. Vybrala si to na základě toho, že ministr průmyslu Josef Síkela několikrát se s vedením Onsemi setkal v Americe, v Česku a tedy a řešil s nima, co teda mají udělat pro to, aby se rozhodli to Česku dát. Takže řekněme, že nasliboval, že co je možné a on se mi teda řekl, ano, máme záměr to tady postavit. To ještě neznamená, že to nutně se jako může se stát, že ne, ale pravděpodobnost není velká tohoto. Jde o to, že teda je vybráno a můžou se učinit kroky formální, který jsou nutné, aby ta továrna začala vznikat. Jo? A ten krok, co teď bude následovat, je, že Onsemi musí podat oficiální žádost k vládě o udělení investiční pobídky, která byla podmínkou.
byla podmínkou 20%. To je tak zhruba teď 46 miliard korun. Zhruba, no. Takže co tak mám za info? Vláda naštěstí už dřív připravila novelu zákona o investičních pobídkách. Tam nebylo možné takovouhle velkou pobídku dát. Kdyby jsme tu novelu neměli, tak to prostě nedostaneme, tu investici. Jo? Ta novela umožňuje takzvaným strategickým projektům dát až 27 něco procent pobídku, což je dost. Vypadá to, co mám info zákulisní, že teda to bude zhruba 10 miliard. Jo. On se mi teda podá tu věc a vláda pak samozřejmě už jí nezbývá nic jiného, než říct ano, protože si už na tom udělala PR a všecko a to už by byl průser jak mraky. No, ale to ještě nekončí. To ještě zdaleka nekončí. Pak to půjde do Brusele. Proč? Je to státem podpořený projekt, který na to dá miliardy korun. To znamená, že v Bruselu se bude posuzovat, zda to neodporuje nějakým nekalý soutěži, nedovolený podpoře státní a tímhle věcem. Což může trvat pěkně dlouho. Co Intel a další společnosti oznámili stavbu v Německu, kde na to vláda cpe úplně jiný sumy. To, co my v korunách, tak oni v eurech a ještě víc. A to je ten Bitcoin právě. No. Teď proto to prodávají, potřebují na to ty prachy. No a ještě formálně ty TSMC a Intel v Bruselu furt jako neřekl. Nedal tu notifikaci, jakože OK, můžete. Určitě budou v řadě projektů nějaký velký zpoždění kvůli tomu. Dokonce Wolfspeed, což je americký výrobce polovodičový, tak ten to zastavil investici v Německu, protože nemá povolení. Jo. Další, co je, my máme Evropský Chips Act, což je sada opatření, jak posílit ten polovodičový sektor, který mluví o tom, že tyhle investiční pobídky, jestli je někdo chce, že musí přijít s takzvaným first of a kind, prvním svého druhu investicí. Což bude zajímavé, jak se to bude posuzovat, protože on se mi to chce na výrobu na bázi karbidu křemíku, SiC, což first of a kind nebude. Tuhle fabriku bude stavět ST Microelectronics na Sicílii za 5 miliard eur. A jsem zvědavý, jak to tam teda bude. On se mi v český, to v Bruselu budou řešit asi nějaké tamní lobistické kanceláře nebo tak, protože ty si s tím asi nebudou úplně vědět rady tady, jo. Takže uvidíme. Ale rozhodně ten proces teda není tak, že teďka se oznámilo, bude FAP a bude, jo. To ještě bude trvat. No a pak třeba by za 3 roky mohlo být postaveno nebo něco takového, no. Budou se stavět Rožnovce, stavět byty, školky, všecko možné. A už to mobilizuje první investiční projekty mimo, co jsou na to navázaný. V podstatě společnost Energoaqua kvůli té expanzi investuje až 1 miliardu korun tam v areálu rožnovským. Budou se muset znásobit dodávky vody, elektřiny a technických plynů, včetně vodíků. Ten se používá třeba tam na tamní epitaxi. Takže tohle už je projekt, který ten Energoaqua rozjíždí. A uvidíme určitě víc investičních aktivit na to navázaných. Takže tak. No. A ještě dodejme, že on se mi paradoxně teďka v Rožnově propouští, asi desítky lidí. Celkově oni propouštějí nějaký nižší tisíce, protože trh se předzásobil po té krizi, tak rychle všichni nakupovali, potom není tak nadšená poptávka po elektroautech. To taky vypadá na zajímavý, na to sám zvědavý, já tomu nerozumím, ale
máš tady na jedné straně hrozný hypery, na druhé straně se i Tesla, pokud vím, má docela problémy teď s odběrama těch vozů, řekněme. No, myslím, že tam měli pokles, ale nesleduju to detailně. No. Takže teďka takováhle situace, každopádně ten projekt karbidu křemíku je jako long term, dlouhodobý. Ale zase dobrá zpráva, že by se jim to mohlo rozjet, protože Evropská unie dala obří clo na čínské automobily. Dobrý, tomu já nerozumím, tomu nemůžu o tom debatovat. Faktem je, že teď ty odběry nejsou tak velký těch polovodičů v tomhle případě, takže musí propouštět. Karbid křemíku plánujou mít jako dlouhodobou investici, takže tuto ovlivnit nemá. A on se mi část těch lidí přesouvá do design centra, který oni mají v Rožnově a v Brně, takže tam oni můžou přesouvat lidi. Takže nic tak hroznýho se neděje. Taková prostě redukce. No a co tak vím, tak letos má mít OnCemi v Rožnově tržby přes 7 miliard, růst o několik miliard meziročně díky postupným investicím a ta expanze má přidat minimálně dalších 20 miliard ročně na tržbách, minimálně. Takže to není malý projekt. Tak snad to všecko se doklepne, no? Ano, já myslím, že mohu říct za nás oba, že držíme palečky. Jo, to rozhodně. To rozhodně, no. Jinak vláda dál na tom dělá, má to mezi klíčovými prioritama nebo oborama, je to AI, polovodiče a kvantové počítače, k tomu se dostaneme v jiném tématu dneska. Schválili konečně velkou půjčku z Bruselu 1,1 miliardy korun, která se bude splácet 30 let. Je to v rámci Národního plánu obnovy a stát těchto 1,1 miliardy dá jako dotaci 4 firmám polovodičovým, Kodasipu, Micromind, což je součást TTC, UJP Praha a česká pobočka NXP Semiconductors. Na 4 projekty, třeba Kodasip tam má řešit novou generaci procesorů RISC-V a akcelerátorů RISC-V a tak. Nasdílím popisy těch projektů, v popiscích to bude. Plus do mezirezortního řízení zamířila Národní polovodičová strategie, která má ten sektor podpořit tak, aby aspoň byl trojnásobný v dohledné době. Takže v tomto jako nějaké aktivity jsou. Můžeme za to děkovat jednak týmu kolem Sikely, ale i třeba na Ministerstvu pro vědu a výzkum, ale taky hlavně teda Národnímu polovodičovému klastru, no, který to tlačí. Už mají asi 30 členů, což není málo. Takže tak. Nyní Adam bude mluvit o Trackmanii a AI. To bude hrozně rychlé. Aha, to nevadí. To bude hrozně rychlé. My jsme tady, myslím, že už minimálně 3krát upozorňovali nějaký projekty z Trackmanie, které byly AI-based. Většina z nich byly založeny na reinforcement learningu. Myslím si, že no možná 100%, já jako neznám úplně všechny, ale drtivá většina z nich. A ve výsledku šlo primárně o to prostě naučit nějakou síť, nějak konstruovanou, aby zajela tratě v nějakých rekordních časech ideálně. Nebo ideálně, aby zajela i tratě, které nejsou v lidských možnostech, ale dokázal to ten stroj. Jo. Což samozřejmě v tom editoru je možné vytvořit takovéto zrůdnosti. Což mi připomíná jednu starší hru, Elastomanii. Znalci jistě si vzpomínají a tam také šlo vytvářet mnoho divokostí. To teda. A pamatuju si z toho i ty různý weby, kde lidi spolu bojovali o nejlepší časy a byla to jedna... Byla společně s Bulánkama nejhranější hra v počítačových učebnách své doby. No, myslím, že Elastomania byla lepší. No, ale to nevadí. No. Tak a právě ohledně té Trackmanie tak vznikl postupně updateovaný blog post, který mapuje historii veškerých pokusů na řešení
reinforcement learningu a neuronových sítí z hlediska právě závodění v Trackmanii. Takže máte tam veškerý zdroje na ty tvůrce těch modelů, případně pokud mají YouTube, tak i na jejich prostě kanály a můžete si projít veškerou tu historii, co se tam dělo nebo co se tam děje momentálně teď a nějak se na to navázat, pokud by vás to zajímalo. Já bych řekl, že to je hrozně zajímavé i z toho důvodu, že to dává možnost vlastně vaše nápady a vaše nějaký motivace aplikovat v praktickém ohledu bez toho, aniž byste museli řešit třeba to propojení APIčka mezi Trackmanii a vaším modelem. Jo, na to už jsou většinou tooly a jak to tak u všeho bývá, tak je super, že třeba člověk má zájem o něco teoretického nebo se mu něco líbí, ale dostat to do praxe je těžký, když tady to máš trošku na podnose, řekněme. Takže je to velmi naučné a skvělé a v popisku budete mít ten odkaz, tak se na to můžete podívat, kdyby vás to zajímalo. Jo, to se podívám. Dobře. No, já teďka jdu k témátku, jak jsem teasoval. Už jsem ho tady zmiňoval i dřív, že Česko bude mít první kvantový počítač. Jo? V superpočítačovém centru IT for Innovations v Ostravě, kde máme nejrychlejší superpočítač v Česku, budou 3 nový se kupovat. Asi až 3 nový za miliardu. A to teď není důležitý. Důležitý je, že tam teda pořídí kvantový stroj. Je vypsaný tender, teď se jakoby vyhodnocuje, taky zase v Bruselu, protože půlku platí, vyjde asi na 180 milionů, je to menší počítač. Bude jeden z 6 v Evropě, co kupuje teda Evropská komise. Půlku zaplatí teda Evropská komise a druhou půlku pár států konzorcia Lumi, kde jsme členem, takže nám tam přispějí nějaký naši kamarádi. Jsou to většinou takový ty země spíš na západ. No. Polsko a plus země na západ nebo do Skandinávie. Jsme v takové ekonomicky silné společnosti. Klasicky jsi musel kopnout do Poláků hned. Ne, Poláci jsou dobrý. Ty jsou v kvantové oblasti mnohem dál než my. Taky ne, jak jste upřesně. Poláci a západní země. Tak ty jsou vnímány taky jako východní blok s náma. Já to chápu. No, jinak Poláci respekt. No. Jsou to dobří kolegové. Šanci. No a tento stroj, teda teď se řeší v Bruselu, už jsem byl v Ostravě, už mi ukazovali komůrku, kde to mají připravený, ještě tam probourají takový velký okno, aby ses na to mohl dívat zvenčí a nemusel chodit dovnitř, jako pro návštěvníky. A ne úplně asi v okno, jako úplně ven z budovy, ne? Jako... Ne, jako do jasně, chápu. Zavřený části. A když budeš třeba přineseš návštěvu, tak ji budeš moct ukázat přes klop, že k kvantovým počítače se nechodí, k tomu se taky dostaneme. Proč? No ale bude, měl by snad být letos to všecko vyřešený. No a já mám takový info, že ten tender, ono to nějak vleče a že se tam přihlásila jenom jedna firma. A to je finská společnost IQM, která je jedním ze 3 takových výrazných evropských producentů teda kvantových počítačů na bázi supravodivých qubitů. A zřejmě asi IQM se tam dostalo, jediný se odváží do toho jít vzhledem k nějaký specifikaci technický, to psali v Ostravě. Je prostě nejdál to IQM. Jo. Jako také komise a tak to nekomentuje, já zatím mám info, že by tam měly být jenom ty Finové, ale že to teda asi zřejmě teda dostanou a to znamená, že dodají Finové kvantový počítač do Ostravy. Jo. Což je krásné. Mimochodem v tom tendru je podmínka, že to musí být European Added Value, to znamená, že přidaná hodnota z Evropy, tím pádem komise tam jasně řekla, že chce nakupovat evropský stroje, ne z Ameriky. Chce podpořit jakoby touto ochranářskou politikou lokální jako ekosystém. Asi správně, co k tomu dodat, platíme si to my, chceme se v tom někam posunout, takže... Vím, že si Američani dost začali stěžovat na Evropu, že se v kvantové oblasti začíná uzavírat, ale ono se asi není čemu divit, když jim vždycky všecko odevzdáme, že řekněme, nebo jak to nazvat. Já myslím, že za tyto řeči Evropská
komise brzy udělí zase nějakou pokutu, jo, aby skrotli trochu. No a teda pojďme k tomu, co to je ten supravodivý kvantový počítač. Ne? Nebo takhle, kvantový počítač, já ještě možná vysvětlím, že já zjišťuju, že ne každý ví, co to vlastně je. Já teda taky ne, protože je to tak složitý, že o tom vím jako velmi základně, jako samozřejmě. Asi si nebudem nalhávat, že jsem nějaký velmi dobrý kvantový fyzik, že? Inteliguán? To teda rozhodně nejsem. Základ je, známe dnešní běžný počítač, což je v podstatě Turingův stroj, přicházejí po něm postupnost jedniček a nul, bity, a tím pádem máme nějakou omezený možnosti, jak ty informace zpracovávat. Když ti to tam takhle leze, ty bity, tak počítáš jedno za druhým, prostě řekněme. Až na paralizaci, ale... Jasně. To jsou takový ty vohcávky, ale jako asi si rozumíme. Nicméně je to zde, opět zmíníme Feynmana, to taky zmiňujeme často, hlavně ty. Tak ten miláček, že? Tak ano, tak ten samozřejmě je to držitel Nobelovky, fyzik, že jo, a on už od roku 59, tuším, začal rozvíjet jako myšlenku, místo jako nějakého klasického digitálního počítání, že by šlo využít možnosti atomů. Že jednoduše řečeno, můžeme počítat na atomech. Jak známo z kvantové fyziky, atomy se můžou nacházet ve dvou stavech, nebo ve více stavech zároveň, tak, jsou v takzvané superpozici. Já nevím, jak to popsat, prostě je to strašně těžko představitelný, že prostě kmita, jak steklí a... No, jsou ve všech pozicích s nějakou pravděpodobností. No, asi tak. Takže tím pádem a navíc a vlastně na základě toho můžeme místo klasických bitů používat nějaké kvantové bity, takzvané qubity. Jo? No a na qubitech je zajímavé ještě to, že můžou být provázány jeden s druhým, což zvyšuje počet možných interakcí mezi sebou. Jo? Když přidáte jeden nový qubit, tak se množství interakcí zdvojnásobí. To znamená, že to fakt skutečně může být obrovský, jako jednoduše řečeno, výpočetní výkon. A jsou věci, které dnešní počítače i superpočítače prostě nerozlousnou, nebo to by to trvalo desítky let, nebo něco takového. A teď je teorie, že kvantový počítače, až budou dostatečně vyspělí, tak to, s čím by se tady za superpočítač soupeřil desítky let, tak on udělá takhle, všecko vypočítá naraz a tady to máte. Tím pádem potenciál jako kráva změnit všechno. Vývoj léků, nových materiálů, solární energetiky, fúze. Jako rozlousnout pochopit, jak se dějou interakce na molekulární úrovni a tedy teoreticky. A to má své i problémy typu teda kvantum, třeba resilient, šifrování, ano. Což je problém Bitcoinu, nebo mnoha jako věcí, které jsou problém. A proto do této oblasti brutálně se zajímají o to vlády a armády, včetně NATO, a proto třeba Amerika omezila export těchto technologií a dělá screening investorů do těchto technologií, zahraničních investorů, včetně českého fondu Tensor Ventures, který investoval do washingtonského výrobce kvantového čipu. No, já ještě se omlouvám jenom, jak zpovídal ten úvod a jak jsi říkal, že to je počítání na atomech, tak já jsem k tomu chtěl říct takovou analogii, která třeba mně se hrozně líbila, byla, že tohle není spojený úplně jako s kvantovým počítačem, jo, ale když se třeba řeší to, jak se dostat z bludiště, jo. Ano. A ty místo toho, abys to procházel, tak třeba do toho bludiště můžeš nalít vodu. Jo. A můžeš koukat to, jaký to rameno vlastně se dostane do toho konce a potom to vytrejsovat zpátky. Tak to je vlastně počítání taky na jiném médiu. Ano, není to počítání tím, že to prochází, je to počítání na toku vody nebo obecně na flow. Jo. A to je podobný, je to analogie v tom, že prostě jenom pracuje s jiným médiem, který v tomu může být lépe uspůsobený. To je pravda, a tam zase taky pracuje s nějakou... Taky to můžeš stáhnout na to kvantovou fyziku, ne?
To nevím, že existuje... Jo, takhle. Že existuje určitý počet jako drah a vždycky si já vím, co si myslíš. vybereš tu nejlepší cestu. Jo, jako můžeš. To je protipol newtonovský fyzice, že? No, to bych zase úplně... Dobře, zase bych se úplně tady neodvažoval, ale spíš jsem jenom chtěl přirovnat to, že to počítání nad tím atomama je to samé, jak když prostě pro řešení nějakého problému třeba využiješ vodu, kterou naliješ do bludiště. Jasný, to chápu. Než abys to procházel. Tak, jo. Ano, tak. Omlouvám se za přerušení toku myšlenek. Ne, to je v pořádku. No, takže to je zhruba v kostce kvantový počítač a důvody, proč se o to všichni teď zajímají. A prostě už nějaký kvantový počítače dělat umíme. Nedosáhli jsme kvantové nadvlády, takzvané quantum supremacy. To třeba tvrdil Google pár lety naspátek se svým kvantovým počítačem Sycamore. Teď se ukázalo, že to, co on spočítal, tak překonalo teď pár týdnů zpátky superpočítač s 2600 Nvidia a 100. Takže to kvantová nadvláda nebyla. Má to mnoho problémů. No mimochodem, ale finančně za to je docela vlastně dobrý úspěch, ne? Jo, asi. Jako, že to je dobrý financial wall na to, kdybys to chtěl překonat? Jo. Že to, jo. To není za super, jako Lidl. To ne. No a my máme více druhů kvantových počítačů lomeno kvantových bitů, qubitů. Na bázi iontových pastí, no ion trap, je to správný překlad asi, jo? Jo. A další s laserama, ze vším možným, najděte si, nebudeme všechny probírat. Řeší se, který z těch qubitů budou nejlepší. Je to podobně jak s fúzníma reaktorama, tam máš taky víc druhů, každý přístup trošku jiný, že jo? No a teď jsou zastánci toho a tamhle toho a nejběžnější, ten vlastně takový nejnudnější je supravodivý qubity. Počítače na supravodivé bázi, který bude právě i v Ostravě. Takže tam bude zima. No to je teda velká. Výhoda těchto supravodivých strojů je to, že můžou fungovat s technologií, kterou známe ze současných dnešních počítačů, to znamená s křemíkovými čipy. Jak známo, křemíkový čip je destička, wafer, do kterého se složitýma způsobama vyleptají obvody elektrický, kudy může proudit šťávička, že? A buď je tam 0 nebo 1, podle toho, jestli v tom obvůdku je elektrůnek, že? už ne, už to nedělej. Prostě, jestli tam je elektron nebo ne, prostě, no, v tom obvodu. Jestli tam je proud nebo není. 1 nebo 0. To je známý princip čipů, jo? Supravodivý qubity můžou pracovat s tímhle samým, ovšem se zásadním rozdílem. Ty musíš dostat teplotu něco málo nad absolutní nulu. Díky tomu se obvody stanou kvantově mechanickými, takzvaně koherentními, díky čemuž není narušovaná superpozice elektronů. Mm-hmm. Jo. A když spojíš různé obvody, je možný dosáhnout jejich provázání, což umožňuje kvantové výpočty. Ale musíš tam to chladit. Takže vy, když jste určitě někde viděli takový ten obrázek superpočítače, jak tam je taková ta šílená, vypadá to nějaký obří šperky prostě, lustr. Zlatý, jak lustr, to není kvantový počítač, to je pouze jeho chlazení. Ten čip je ve skutečnosti normální čip malej. A to všecko je chlazení, aby ses dostal na ty brutální milikelviny. Jo? No, to má obrovskou nevýhodu, tenhle ten přístup, že jakákoliv vlastně nečistota nebo zachvění, právě když tam někdo kolem jde a dupe jako slon a tak mohou rozbít koherenci těch obvodů.
Takže vlastně nemohou najímat ani obézní lidi. Ne, to asi ne, nebo prostě to mít izolovaný někde. Když se ty měříš dobu koherence a po kterou ty atomy kmitají v té zájemné koherenci, prostě tohle vysvětlovat je takový. A vlastně čím stlačíš tu teplotu níž, tím pomalejší je pohyb atomů, jo? A tím delší máš dobu koherence a tím pádem můžeš jakoby počítat. Jo? Dosahovat těch kvantových výpočtů. Zároveň my neumíme se dostat v tom chlazení na absolutní nulu, jo? Takže se do těch výpočtů loudí chyby. My musíme proto používat algoritmy pro korekce chyb, což je prostě oprus. Do budoucna možná asi bude řešením, že na jeden qubit navážeš další qubity, které budou sloužit jako v podstatě taková záloha. Jo? Jenže na jeden takový qubit budeš produkovat třeba 100 dalších qubitů, aby dělali ty korekce, nebo byly jako záložní výpočet. A od toho jsme taky ještě docela daleko. Mm-hmm. Jinými slovy, my máme třeba supravodivý qubity, třeba ten v Ostravě bude mít 20 qubitů, ale jak vidět, kvantovou nadvládu jako nemáme. A je to složitý a je to oprus a tak. No tak zhruba něco takového prostě teď bude v Ostravě a bude to napojený i na ty běžný superpočítače, že bude to mít hybridní režim, takže můžeš dělat výpočty více druhů. No a jako praxe ukáže, co s tím? Tohle to mě ale minimálně určitě donutí, zvlášť díky tomu, že pak člověk by se na to mohl podívat, jako si to víc nastudovat, protože já v tomhle tom jsem Lidlman hroznej na těch počítačích a rád se na to mrknu, ale samozřejmě je to jako složitý a je na to napojený strašně moc teorie a je to peklíčko. To rozhodně, když jdeš na tenhle low level, ty už můžeš začít jako high level nějaký kódování, programování pro to. Nejrozšířenější je dneska nástroj Qiskit, Qiskit. To vyvinula IBM, která je jedním z hlavních hráčů v kvantových počítačích a dala to ven jako open source. Takže ty můžeš třeba dneska si to napsat v tom Qiskitu a poslat to na cloudový stroj IBM. A existují kvantový simulátory. V Ostravě dokonce spustili jeden, běží to na těch A100, co tam mají od NVIDIA. To je napostavený na technologii NVIDIA CUDA-Q, CUDA Quantum. Takže i taky furt je simulátor, no, samozřejmě. Jo. No. Takže na to se může taky mrknout. To je jak takový ten vtip, že nebudu brát beta-karoten, já si počkám na alfu. Ano. Tak já bych radši taky ovládal ten pravý počítač. Tak jasný. No a někde jsem viděl požadavek, jestli bychom nemohli probrat, jak se ty kvantový počítače programujou a tak. Já předdomlouvám jako hosta, který by nám to krásně vysvětlil. Je to kvantový fyzik z jaderky a dělá různé věcičky s kvantovými počítačemi jako i na běžném trhu. To bych uvítali i já, protože aspoň budeme mít povolaného člověka. Ano, právě. Takže tohle bude v Ostravě. No a já bych na to ještě navázal jednou částí tohoto tématu, který jsem si tak jako nazval, že se Česko snaží vydat do kvantové éry. Jo? Vysvětlili jsme si, proč je to důležitý. Co to zhruba je, teda tohleto. K tomu je nutný dodat, že do toho opravdu tečou obrovský prachy. Obvyklý podezřelí. USA, Čína, Japonsko, Jižní Korea, Nizozemsko, Kanada má velmi dobrý kvantový projekty, Izrael, UK. Asi takový ty největší, Finsko. No a všude možně okolo jsou kvantový startupy, hromada kvantového výzkumu, aplikovaného AI a td. A děje se kolem toho hromada i v tom Polsku právě. V Česku v podstatě velký prd. Z kvantových startupů 0,
Aplikovaný výzkum chybí, máme dobrý ten základní výzkum, řekněme. No a teď se teda rozjeli akce, pojďme s tím něco udělat. Pojďme taky do toho naskočit. Byť to samozřejmě může být jedno velký FOMO zase. Že se ukáže, že jsme ještě tak daleko pořád v tomhle všem, že to teď zase vzniklo nějaký FOMO a všichni radši do toho investují, aby nebyli pozadu. Protože to skutečně může změnit všechno. Že jo? Pokud ty získáš prolomí šifrování jiných velmoci, easy. Pokud vyvineš lék na rakovinu, ty vole, výhoda jak prase, že jo, pro tvou farmacii, pro všechno. A to. Kdybys vymyslel nějaký díky kvantovým výpočtům nějaký nový zdroj energie, totálně účinný, opět si začneš diktovat, ropa může jít do háje, a to. No, takže Česko řeklo, jdeme na to, taky něco uděláme, jo. Teď je důležité říci, že na politické úrovni je tahounem tohoto všeho tvůj oblíbený pirát Ivan Bartoš, který má v tandemu měl ministryni pro vědu a výzkum Helenu Langšádlovou, která byla komediálním způsobem odvolána a místo ní přišel Marek Ženíšek. Velká chyba. Ano, jako je, no. Já vím, ona se za to může sama v tom ohledu, že co jsem se dostal, tak je to mikromanažerka, která nenechala moc ostatní dělat věci, aniž by do toho furt nekontrolovala, tím pádem třeba i to pak mělo vliv na prezentaci její práce a td. Nicméně řekněme, že její tým udělal hodně. No a právě tyto dva si zasloužili o to, že byl jmenován národní zmocněnec pro kvantové technologie. Je to Petr Kavalíř ze Západočeské univerzity v Plzni, který tam vede i Centrum nových technologií, kde je mimo jiné kvantum. A ten teda se jal statečného úkolu nějak to tady skonsolidovat. My jsme silní v tom, že máme slušný základní výzkum. V Olomouci na univerzitě, v té Plzni, na ČVUT, na Jaderka a td. Máme Igor Jex, což je profesor z teoretický fyzik právě z jaderky ČVUT, tak říkal, že na Nobelovku to ještě není, ale jsme blízko v tomto ohledu. Zároveň máme 0 přenosu do praxe, jo. To je potřeba říct. No a teďka právě všichni známe akademiky, jo. Totální hašteření. Velký ega, hašteření, taková rozhádanost, trošku závist, takový ty věci. Takže ono máš tady mezi sebou takový různý skupiny lidí, který zájemně tak jako jo. A když se tak jako právě chodil jsem teď jako x dní po tom v uvozovkách trhu, po té scéně a zjišťoval, jak to funguje. No tak jako hašteření a právě pan Kavalíř mi říkal, že jsme vystartovali se zpožděním, nemáme žádný finanční zdroje, jsme totálně takový rozhašteřený a že teď potřebujeme to prostě slepit. Takže on se snaží, že říká, dobře to děláte vy taky, ale musíme spolu mluvit, musíme být jednotný hlas, musíme... No a jde o to, že mimo jiný chtějí získat jako prachy, že jo. Já nevím, kolik je teď roční rozpočet na vědu, který se neustále má tendence osekávat, strašně krátkozraký. Vždycky bude se šetřit, co osekáme vědu. Šílený přístup, hroznej. Mělo by se zaměřit na to, jestli ta věda, ten výzkum je efektivní a je z toho něco praktického. To nám dělá velký problémy, ale osekat prachy k nikam nevede. Já jsem ještě zapomněl zmínit ty super úspěchy, tak třeba Akademie věd a pan Jungwirth a jeho elektromagnetismus, naprosto špičková práce v kvantové oblasti. Takže jako my máme tyhle věci. No
teď jsem trošku utnul tu myšlenku. No, takže zhruba dejme, myslím si, že 40 miliard ročně na vědu. A co jsem tak slyšel, tak oni by si chtěli jako další jako 1,5 miliardy na kvantum, na různé projekty, což jsem zvědavý, kdo jim to dá. Teďka, co se děje, vycítila příležitost společnost IBM, která, když se podíváš, teďka Ivan Bartoš byl na několika pracovních delegacích, třeba v Americe, v Japonsku, v Koreji, vždycky s ním byli zástupci IBM a třeba v té Americe byli v centrále IBM poblíž New Yorku, kde se byli dívat na kvantový počítač. Všechno, vlastně, co teď vidíš, tak řeší IBM. IBM už prodala na ČVUT přístup ke kvantovým počítačům IBM na supravodivých qubitech, že k nim může přistupovat na dálku. Studenti všichni, děje se to tam, už to používají. Právě používají ten Qiskit a přístup na dálku. Rozhodně nelze upírat IBM, že je jako na špici. Jo. Oni mají třeba ten jejich, myslím, Osprey se to jmenuje, ten kvantový počítač má už asi 1100 kvantových bitů. Jo. Byť supravodivých, byť s jakou to má reálnou použitelnost, to jsou další věci, ale rozhodně jako dělají dobré věci v tom. A právě tímhletím to hájí i jako třeba rektor ČVUT, pan Jex a další tyhle osoby silný, který to táhnou, že vlastně třeba 64-kubitový teda kvantový počítač od Fujitsu přirovnali tak jako k dětský hračce, jo, a tedy. Rozhodně jako je pravda, že IBM tady za to lobuje a dělá osvětu a dělá jako nějakou záslužnou činnost a zároveň si hledá odbytiště, což samozřejmě je zcela v pořádku. Jo? Když tam není nějaká korupce a šílenosti, tak je to úplně v pohodě. Jo, mimochodem ten stroj z 1100 kubity není Osprey, ale Condor. Když byli v tom centrále IBM, tak tam jsem viděl fotku slajdu, že tam bylo napsaný Quantum Innovation Center v Česku a byly tam všechny ty univerzity, akademie, všechno jsem zjišťoval, co to je, tady bude kvantový inovační centrum, jo, nebo co. A jsem se dozvěděl, tak ten slide vytvořila sama IBM, jo, že všem těmto organizacím v podstatě chce prodat ten cloudový přístup ke kvantovému počítači. Jo. A co jsem se tak dozvěděl, jako ty univerzity a tak by asi i měli zájem, ale kde na to vzít desítky milionů na ty přístup, no to není zadarmo úplně. A vlastně jak to vytendrovat, když je to přístup k jedné firmě, tak můžu se ptát ČVUT. No. IBM ještě taky obhajuje tenhle přístup cloudový tomu, že nemá cenu kupovat si, jako že ty chudý malý státy, že nemá smysl, aby si ty kvantové počítače kupovali, protože už když je koupíš, tak jsou vlastně starý, protože instalace třeba trvá 2 roky a už je to zastaralý v podstatě. Tak Ostrava zvolila jiný přístup, ale tam to platí konzorcium a Evropská komise, takže asi jako je fakt, že za svý by na to těžko dosáhli. No a další věc je, co je potřeba začít řešit, tak vzdělávání v těchto oblastech. Už první firmy začínají najímat lidi, kteří by měli být schopní s kvantovými technologiemi pracovat jako na nějaký, řekně, uživatelský bázi. To znamená, že jsi třeba inženýr a dokážeš si tam poslat nějaký výpočet nebo něco. Těch oborů na tohle zaměřených máme velice málo a uvidíme, jestli se to nějakým způsobem rozšíří. Teďka byl v Praze vůbec první kvantový hackathon. Podařilo se tam dostat i díky IBM nebo Tensor Ventures, jak jsem zmiňoval, což je jediný český investoři, který investují v zahraničí do kvantových technologií. Tam dostali asi 60 účastníků a ty výherci se měli setkat s Petrem Pavlem, ale ten nakonec nějak nemohl nebo co, tak byli aspoň na Hradě, jakože je přijali.
aby byli jako motivovaný. Jo. Že on je takhle podrazil. Já nevím, co tam přesně bylo. Já vím, že určitě jako chtěli, že jim to nějak potvrdil a pak něco, možná byl, ne, na to neletěl. Ne. Něco bylo jinýho prostě. Ale prej příští rok, že druhý hackathon, že to už klapne. Jo. No. Sledovat to. No ty prachy jsem říkal, uvidíme a teďka se dává dokupy ta kvantová strategie. Pan Kavalíř obchází postupně všechny, snad letos by to ještě mělo jít do nějakého mezirezortního připomínkového řízení, no uvidíme, co z toho bude. A hlavně, jestli se ta kvantová strategie potom vůbec bude jako dodržovat, že jo, klasický psaní českých strategií. Otázka taky další věcí jsou ty peníze, jo, jestli to vlastně je potřeba. Jsou názory, že když najednou pošleš 1,5 miliardy zase výzkumníkům, že to zakonzervuje to neproduktivní český prostředí, že je sice pěkný základní výzkum, ale spin-offy žádný. A jsou obavy, že žádný prachy nepotřebujeme, že to akorát tuhle situaci zabetonuje zase, jo. Těžko říct, co by fakt se musí asi strukturálně změnit. Ale nebo těma penězma podporovat tu praxi. Nějak to správně nasměřovat, no, přesně tak. Přes nějaký Czech Investy a tak, ten se kolem toho taky točí Czech Invest a tak. No jinak mimochodem říkal mi pan Kavalíř, že měli tady třeba zmocněnkyni z USA na kvantové věci, taky ukázali ty Olomouce, tyhle projekty, říkal, byl hrozně spokojená, je fakt dobrý, jako na úrovni. A pak prej se nějak taky dozvěděli, že no, vy to tady v Česku a v té Evropě vždycky tak hezky vymyslíte vědecky, vy to vybadáte a my to překlopíme do těch firem od vás. A vyděláme na tom tvrdý prach. Takže to je realita Evropy. Ten výzkum je tady pořád skvělej i v tom Česku. Firem pomálu. I to je ten důvod, proč, jak jsem zmiňoval, že Evropa se víc zabetonovává, že to trošku chce si urvat taky sama. Chce dělat i kvantový čipy jako víc v rámci Chips Actu, tam zase do toho řvou běžný čipový firmy, že jim budou ukusovat z koláčku financování. No. A jsou samozřejmě kvantový svět, nejsou jen kvantové počítače, jsou to třeba kvantové sítě. Buduje se evropská kvantová síť EuroQCI, která bude napojená i na satelity pro distribuci kvantového klíče, QKD, Quantum Key Distribution. Ten se kóduje do stavu fotonu, tyto informace. A Česko se zúčastnilo, NÚKIB má to ty výzvy evropský vypsat, má na starost Národní úřad pro kyberbezpečnost, který to dlouho strašně zdržoval. Já myslím, že jsme to tady řešili. A nakonec to vypsal a třeba CETIN už udělal první testy a mají rozpracované některé pilotní projekty, takže asi se to hejbe a CESNET dělá zajímavé věci kolem síťových přenosů kvantových. No, uvidíme. Snahy teď jsou takovýhle, snad jsem to jako nějak shrnul, co to zhruba je. A já jsem zvědavý na dvě věci. Jestli se teda nějak tím, že máme zmocněnce a nějakou politickou podporu, že se to nějak teda nakopne, jestli se to sjednotí a jestli celý tohle není efekt FOMO teda ve výsledku, jo? Jestli se ukáže, že ty pokroky dokážeme dělat a jaký qubity vyhrajou. No, na to jsem taky zvědav a třeba se tady k tomu tématu teda budeme věnovat více s hostem a ano. Aby to bylo i technicky exaktní, že? No to hlavně. Elektron, neutron, atom, same old. A pak do toho dáš škvarky. A škvarky, ano jo, škvarky. A už se ztrácíš. No, a už jsi žajzlu, no. Všecko jsou to nějaký malý kuličky, který nevidíme prostě. No, to bych radši neříkal. To tak, no. Však, já si dělám srandu. Takže tak, no, dejte vědět, jestli vás vůbec vlastně tato problematika zajímá, protože furt se bavíme o něčem dost abstraktním do jisté míry. Jo, pro uživatele normálního no, extrémně. No. Takže tak, dobrý, a teď jdeme na zřejmě poslední téma, který bude Adamovo, je to GPU Friendly Stroke Expansion
neboli jak efektivně kreslit čáry. Ano. Zní to banálně, ovšem tento paper je teda o tom, jak skrotit, opravdu nejlépe skrotit rendering stroke paths. Stroke paths jsou takový ty třeba jakýkoliv nakreslení paterny. A většinou se to dělí na stroked a filled path. A filled path jsou takový ty, který mají nějakou hranici a jsou vyplněny něčím. A ty filled path jsou teda nějaký curves obecně vzato, když to takhle řekneme. A ty stroke paths, a proč se tím ten paper zabývá, tak jsou horší v tom, že nás nutí jako vykreslit tu danou path na základě několika požadavků. A jako přináší to velmi, velmi mnoho limitací a pak se dostaneme i k těm vlastně hardwareovým z hlediska GPUčka. Jo. Ale tak první věc, kterou si musíme vždycky jako určit, tak je typicky, jak je tlustá či hubená ta curve v nějakém prostoru. Že jo. Ona ještě k tomu může být jako hubená a tlustá dynamicky. Že? Když máš nějakou kaligrafii a koukáš se na to, tak ono to no jasně, to je krásné. Mění svoji tloušťku. A což vede ovšem na nutnost toho řešit normály k daný tý curve v prostoru. A ty vlastně musíš jako, vždycky určíš jako nějakou normálu na tu curve a teď jako po těch normálách putuješ a podle toho, jak to má být tlustý, jak tam se zastavíš. A tam vlastně to tvoří hranici toho, co ty potom vykresluješ. Jo. Mm-hmm. No, ale tohle to není úplně jako triviální operace, která by se dala dobře za prvý teda paralelizovat, ale ještě jsem tady chtěl dát poznámku, že to velmi, velmi lehce se to podobá Laplace Beltrami operátorů, který je teda znám, nebo který je rozšířením klasického Laplaceu, nebo Laplace operátorů, tak Laplace Beltrami je rozšíření na manifoldy a submanifoldy, hlavně jako v rámci nejen topologických výpočtů, ale prostě výpočtů nad manifoldama, což se může dost často hodit a ty také řeší nějaký normály, jak vyplnit nějaký prostor okolo manifoldů. Mm-hmm. Já do toho taky už trošku je to jak ty kvanta a škvarky. No, já do toho nechci technicky. Na rozdíl od té kvantovky tady tomu docela jako prakticky používám a rozumím, ale nechci to tady vůbec rozebírat, protože těch věcí je tam spousta teorie zatím. Ale kdyby vás to zajímalo a chtěli byste se na to podívat a vůbec by vás zaujalo ten podnět toho, jak rozšířit Laplacián z klasického Rn třeba na manifoldy, tak se na to určitě mrkněte a myslím si, že budete uspokojeni. Jo. Je to asi pro malou část třeba posluchačů, ale je to poměrně dobrý. No, další věc, co musíš řešit u těch stroke path, tak jsou teda věci, jak budeš řešit jako ostrý úhly nebo zatáčky. Že jo. Tak když máš prostě nějaký písmeno, který je definovaný nějak, tak jako když dojde ke zlomu těch čar, tak co? Tak to má být zakulacený, nebo tam má být jako ostrý roh, nebo Jo. Což jako není teoreticky za to tak hrozný řešit, ale přece jenom musíš jako s tím počítat a musíš správně umět handlovat i třeba přerušovaný páty v prostoru, že? Nebo strokes. Prostě to taky často musí dělat třeba v technických výkresech. Běžně, jo. Potom do toho vstupuje i věci, jako je anti-aliasing, který je taky prostě dost často omrt, pokud to má být dostatečně jako dobrý, hezký, jo. Další problém je, že jakmile rozšíříš tu jasně definovanou jako křivku o tu šířku, o tu tloušťku, tak ty musíš to pokrýt jako triangulací, že? Abys to potom mohl rasterizovat na GPUčku. A abys to mohl rasterizovat, tak jak jsem měl, tak to musíš pokrýt trojúhelníkama. Abys to mohl pokrýt trojúhelníkama, tak ale nevíš, kolik jich tam dopředu bude, protože je to prostě dynamická záležitost. Jo? Nebo asi bys našel nějaký podivný přístup, který bude vždycky mít konstantní počet trojúhelníků, ale ta chybovost nakreslený
curve bude jako velká, takže musíš umět dynamicky alokovat velmi dobře vertexy, respektive prostě tvít trojúhelníčky, v paměti. Apokalypsa. A to může být jako poměrně, nechci říct složitý, ale udělat to jako co nejefektivněji a optimálně, abys nezdržoval ten rendering proces, tak taky není úplná jako sranda. Jo? A musíš se starat prostě o veškeré ty buffery a takovýhle ty kraviny okolo. Já teď si ještě zmíním, že nejde jen o nějaký jako malý use case v rámci kreslení jednoho uživatele, jakože já si někde v nějakém SVGčku nebo jako nakreslím křivku a teďka si nějak dělám tlustší nebo hubenější. Nemusíme jít úplně daleko, jako můžeme se kouknout na nějaký CAD výkresy, že jo? Komplexní třeba celého motoru. To jsou prostě stovky tisíc klidně takovýchhle stroke paths, který ty musíš vyrenderovat v real time, třeba v 60 nebo 30 fps pro toho uživatel nebo inženýra, který to může ještě rotovat, že jo, a tak dále. Teď právě tyhle ty CADové mašiny vždycky byly ty nejnabušenější, že jo, vždycky používali jako ty Nvidia Quadro a tyhle ty grafárny třeba 2 a tak, vždycky jsem jim to záviděl. No. Je to prostě trošku jiná, je to trošku jiná písnička, než dělat hry. Neříkám, že jedno je jednodušší než to druhý a naopak. Spíš jde o to, že ten přístup je trošku jiný a plno triků, který můžeš používat při dělání her, tak nemůže dělat při renderování 3D CADu, jo? Řekněme. Ale má to jako i mnoho jiných prostě použití, ale u toho CADu bych řekl, že si to dokáže každý jako poměrně dobře představit, pokud jste viděli nějaký jako hodně divoký výkres, tak víte, jak to může být jako šílený. A je to zajímavý, ale i jako obecně, protože oni to řeší víceméně všichni. Jo. Třeba i jako operační systémy, jak máš třeba iOS nebo Android, jo, tak prostě Android interně používá Ski Engine, ten už používají, myslím, že od začátku, nebo hrozně dlouho. A oni s ním řeší hlavně jako vykreslování 2D věcí, jo, jako fonty a no veškeré tyhle věci, které se taky týkají stroke path. A je na tom zajímavé to, že Skia a tak dále může být nějakou optimalizaci na nějaký hardware, když to Apple se svou architekturou tak může mít úplně jako jinou preferenci na to, jak tyhle ty věci řešit. A může to být založené jako, jak máš postavený GPUčka nebo TPUčka, nebo prostě může to být úplně jako velmi custom, jo? Takže z tohohle pohledu je to zajímavé, že by si řekl, jaké je to nakreslit obyčejnou čáru na obrazovce, na různých hardwarech, na různých displejích. No tak očividně jako kurevsky těžký, tomu se ještě potom dostaneme k těm detailům, ale i z hlediska toho hardwareu, který se používá, jo? A technologií, které se k tomu používají. No a tady ten paper právě si dal jako za cíl, nebo chtěl se zabývat tím, udělat tento proces co nejvíce efektivní, ať už z hlediska využívání teda jako klasických compute shaderů. Compute shadery teda nejsou úplně jako dostupný ve všech grafických API, řekněme, jo, ale v těch moderních ve většině, jo. Kdybychom se omezili na ně, tak jsme docela v pohodě. Takže chceme prostě většinu v compute shaderech, chceme teda paralelizaci klasickou pro GPUčko a chceme i nějakým způsobem pokrytí tý daný pád dělat minimálním počtem chytře zvolených segmentů a trojúhelníků. Takže jak jsem zmiňoval, máš nějakou curve, teď ji různě stlustíš v nějakých případech, pak to pokryješ, máš takovou tessellation klasickou a pak jdeš na tu rasterizaci a ty prostě vykreslíš. Jo? Nebo zabarvíš teda. No a právě, že jednou z technikou, kterou oni tady používají, která je moc hezká, tak je použití Euler spiral, prostě klasických spirál od Eulera, což je křivka, která já to trochu se pokusím vysvětlit nějak v detailu, ale opět podobně, jak jsme se bavili třeba o tom Laplace-Beltrame operátoru, prostě je k tomu potřeba nějaká znalost, jako třeba z topologie a z geometrie, ale Euler spirála je prostě křivka, která lineárně zvětšuje svůj curvature a curvature je jako zakřivenost té křivky. Když po té křivce jdeš dál, jo. Je to taková do sebe zamotávající, jako kdo máte video, tak já to nějak předu. Je to taková do sebe zamotávající se spirála čím dál víc a víc. Takový šnek do sebe.
A zakřivenost, nebo curvature teda, je většinou, ona se může definovat hrozně moc způsoby. Je to velmi i individuální per problém, třeba v diskrétním nějakým setupu, třeba na meších, kde to taky funguje, ale v tom spojitým, řekněme, takový hezký přirovnání je, že vezmeš že kdyby si přestal nějakou křivku a teďka já vezmu nějakou kružnici a tu na tu křivku můžu jako připlácnout v nějakém bodě. A tam, kde se to nejvíc shoduje, tak ta zakřivenost té křivky v tom bodě je 1/r, kde r je poloměr té kružnice. Takže když máš nějakou rovinu, tak abys to dokázal aproximovat kružnicí, tak bys potřeboval nekonečně velkou kružnici. Takže to je 1:nekonečno, takže zakřivenost je 0. Mm-hmm. Ale čím víc se to jakoby k sobě přichyluje, tak tím menší je ten poloměr a 1:r, čím menší r, tak tím to větší. Takže a ta Eulerova spirála je tak hezky udělaná, že se to zvyšuje lineárně, zakřivenost. Jo? Jo. Což se prostě trošku hůř jako takhle vysvětluje. Říkám, je potřeba si o tom něco jako načíst nebo se v tom trochu pohybovat, ale hrozně se to vyplatí na řešení různých problémů. Oni to tady zrovna používají. No. A teda to jejich jako specifické řešení umožňuje nejen teda paralelizaci, kreslení těch stroke path, ale jedná se i o unifikovaný přístup, který umí zvládnout jak stroke path, tak ty filled path, ty jednodušší, který jenom vykresluješ, jo. Řekněme. A obecně vzato teda potřebuješ několik kroků, který oni tam řeší v tom paperu. Jedna věc je taková, že třeba řekněme, že user nakreslí něco. Jo, ty cokoliv prostě nakreslíš a chceš, aby to jako někdo vyrenderoval po tobě. A ty vesměs vždycky chceš umět unifikovat tu reprezentaci té křivky v rámci nějaký báze. Takže ať už to jsou spliny nebo bezierku třeba, jo, nebo použiješ cokoliv, co se ti hodí, těch způsobů může být nekonečno, ale chceš to nějak unifikovat, že prostě máš nějaký typ jedné báze, ve kterým dokážu reprezentovat až na nějakou malou chybu to, co uživatel po mně chce vykreslit. A tyhle ty záležitosti jsou ale vždycky jako aproximací, jak jsem zmiňoval, a vždycky je vhodný, aby ta metrika té chyby, kde měříš to, jak moc se v rámci té báze od toho, co ti dá uživatel, se to liší, tak aby to bylo za první jednoduše spočítatelný, že tam nejsou žádný jako rekurze a různý subdivisions a takový pičoviny, který nechceš. A zároveň, aby bylo hnedka z toho třeba možný říct, že kolik potřebuješ těch subdivizí, nebo subdivisions, aby ses přiblížil co nejmenší chybě. Jo. Takže kdybych třeba já chtěl, jako kdybychom vzali v Fourierku teda, tak je tady. Prostě když budu mít jako přímku, jo, třeba y nebo y se rovná x, jo, a budu to chtít přirovnat nějakýma harmonickýma, tak tam dám jako jednu sinusovku a teď tam je nějaká chyba, jo, kterou si načtu. A teď vím ale, že musím přidat vyšší frekvence nějaký sinusovky, abych se k tomu přiblížil. A ty chceš po té metrice té chyby, aby ti rovnou vyplivla třeba kolik tady těch subdivizí, což může znamenat i to, kolik tam přidáš jako harmonických. Teď je to hodně jako takový nešťastný přirovnání, ale já myslím, že to je docela pochopitelný. Tak aby to z toho hnedka vypadlo. Abys to jako nemusel zkoumat, ale abys měl prostě uzavřený výpočet. Prostě closed nějakou formulu. Jo. Což v mnoha případech právě ty Eulerovské spirály umožňují. A je to lepší než bezierky a tak dále, který mají prostě plno dalších jako omezení. A na to se váže to, že jakmile umíš aproximovat to, co ti dá uživatel, tak ale musíš aproximovat, jak jsme se bavili třeba o té kaligrafii, že různě to je někde tlustý, někde hubený, tak ty musíš vytvořit i ty paralelní páty, mezi kterými to vykreslíš. A to může být jako další sranda, protože v různých těch bázích může být různě velmi jako komplexní to vypočítat. Že jako některé ty báze ti dají možnost to, že jenom to vynásobíš 5 a máš z toho paralelu, která je nahoře a minus 5 a 1 dole, anebo to může být nějaký úplně crazy výpočet. Jo. Ale u Eulerových spirál je to velmi jednoduchý a je to do jistý míry i symetrický řešení, že to, co vypočítáš na jednu stranu od té křivky, tak můžeš použít na druhou stranu od té křivky.
Až třeba na nějaký znamínko, nebo antisymetrický, jo, kdybych to teda takhle přirovnal. A v tomhle tom je to jako teda krásný, je to krásný nástroj a jak jsem měl, tak další skvělou zprávu je to, že to počítání té metriky, té chyby je teda přepoužitelný a lehko vypočítatelný. Občas ty integrály, které jsou uvedeny v tom paperu, nejsou spočítatelné analyticky, ale nějaký numerické metody jsou poměrně dost jednoduchý. Jo. V tomto bych chtěl ten paper doporučit, protože ta matika není tam úplně jako hardcore nějaká extrémně. Jako občas tam člověk zasekne, ale není to podle mě nějaký úplně k nepřečtení. A další sekce paperu se zabývají i detaily implementace těch compute shaderů, což jako velmi doporučuji, protože pokud vás zvlášť tady ty optimalizace zajímají, tak je to dobrý. A je tam i jedna lahůdka, je to napsaný ve WebGPU, které jsme tady kolikrát probírali, jistě. které není takovým jako evergreenem, nebo prostě lidi to až tak úplně běžně nepoužívají. Nicméně tím, že WebGPU je obecný API, jako grafický, tak to mohli velmi jednoduše napojit na jakýkoliv backend API. Jo. Grafický, takže si tam můžete kouknout na výsledky jako z Macu a z různých telefonů nebo z klasických Windows desktopů z Nvidia, má je to prostě úplně jedno. Jde jenom o to, jaký tam potom to API jako nějak napáduješ. Jo. Takže v tomhle to je taky jako velmi přínosný. Jo. A ve výsledku se jim tedy povedlo převést velmi jako extrémně svižnou pure GPU implementaci kreslení tady těch stroke path, která doposud nebyla úplně jako k dispozici. Jo. Nechci říkat, že nebyla nikde, protože samozřejmě je plno proprietárních řešení, Cat to může řešit nějak, jo, já teďka nevím, možná Cat je úplně open source v rámci tady těch nějakých renderingových pád, ale myslím si, že asi spíš Cat jako ten softwarový nástroj. Ale jako AutoCAD rozhodně není zadarmo. No, myslím, jako jestli není zadarmo třeba, nebo možnost nahlídnout do open sourceu nějakých částí té renderovní pipeline, to já nevím, no, jako, že se do toho tolik nezajímám. Ale zmiňuji to, že minimálně tady je jedna z prvních GPU implementací, které jsou opravdu velmi svižný a velmi zajímavý i technicky, i matematicky, i prakticky. A ukazuje to i na tu právě, že to doporučuji i z toho, že to prostě z hlediska náhledu ne na tu zajímavou část matematiky, jo, nějaký ty věci si musíte prostě prokousat tam, ale dost těch výpočtů i potom prakticky na tom GPUčku, že tam je ten engineering, je ta matematika. A ono jedno bez druhého není. Ne, že bych měl něco proti teoretickým výpočtům nebo čistým psaní kódu, ale myslím si, že největší nádhery vždycky vznikají právě v kombinaci těchto dvou věcí, zvlášť pokud pracuješ na obou. Je to největší takový ten achievement, jako, že jsi to celý postavil ten systém, že jo. A to já velmi respektuji. Respekt, jo. A ukazuje to i na to, že i taková blbost, která na první pohled se může zdát, tak prostě vyrenderuj tu curve, ne? Ty midvité. Ale ukazuje to na to, že taková blbost v úvozovkách může vést na jako brutálně, nebo ne brutálně, ale jako velmi komplexní a zajímavé řešení. A ten engineering zatím je prostě velmi lahodný, takže já bych to velmi doporučoval, pokud vás zvlášť třeba ten rendering a tak zajímá, tak tohle je úplně ideální paper na to projítí i s jistými návaznostmi na topologii nebo diferenciální geometrii částečně. Myslím si, že to je jako lahodné. Zajímavé, no. No tak pěkný. Já myslím, že to je dneska vše, ne? Dneska je to vše. Já jsem chtěl říct, že ještě až potom budete usínat v noci, budete se potit, no, tak jedna z těch kapek bude Honza. Takový ten dnešní díl byl prostě kvalitní. Výborně. Jsme rádi, že tyhle keci ještě snášíte. Já jsem myslel, že budeš kontrolovat a ty tam jako nebudeš? Nebo něco takového, že mi řekneš? Adame, ty jsi všude kolem nás. Ty nás objímáš svojí Já jsem dobrotou. Taková kvantová provázanost. No, to je totál. To tak. Vidím všechno. Ty se podrbeš tady na zadku a na druhém konci země se něco stane. Dobrý, Honzo, zase nepřehání tu familiárnost, jo? Zase nemusí být úplně. Pravda.
V tom případě my na to dneska zase prdíme, určitě zase budeme ještě přes léto, to je jasný. A budeme dříve, protože vlastně teď jsme měli být taky dříve, ale já jsem měl návštěvu rodinou. No, byla tady paní Adamová. Paní Adamová, ne jakože Máti, jo, ne jakože tohle žena. A co říkala o PPM? Říkala, že to je Lidl. Jo? Že to máme spálit. No a... to bychom museli jít spálit servery Google. Vysvětlil si, jak to funguje? Onzo, to nepruď. My tady můžeme spálit tvůj hard disk se zálohama. No, ale chtěl jsem se dostat k tomu, že a to jsem se tě chtěl zeptat. Já jsem si šák tou spocenou rukou do voka. Honzo, prostě štípe to. Už mě nepřerušuj. Nebo Hrozný, jak ty máš počasí. Já se nezvládnu, ale... A druhý víkend, proč jsme nemohli natáčet, bylo, protože Honza byl Kde? V Karlových Varech. A já jsem se chtěl zeptat, co jsi tam dělal? Byl jsi jenom s dcerou na pohádkách? Nebo to Dcera byla u babičky, ta nejezdí do Varu. A teď je v Londýně, letěla do Londýna. Počkej, já myslím, že jsi tam s ní koukal na nějaký pohádky. Ne, to já s ní chodím v sobotu do BioOka, to máme na Letný. Jo, takhle. Vždycky v sobotu dopoledne, jak tomu říkají, malé oči, že tam můžeš přijít s dětma, je jedno, že tam dělají bordel. To by připomíná, i hory mají oči, to mě ve mně evokuje, ale... Ale ve Varech nebyl, jsem s Míšou. Jo. Stavil jsem se samozřejmě třeba v salonku Vodafonu, kde jsem potkal lobbysty, že jo. Jo. A různě, no. A byl jsem dokonce i na filmech. Jo. A něco bys doporučil? Ne. Ne. To, co jsem chtěl vidět, jsem neviděl. Nebylo tam žádný drama s kozou v horách? Hele, bylo tam, vyhrál to film, na kterým jsem shodou okolností byl to dokument o nějaké britské malířce, kterou nikdo nezná. A bylo to natočeno totálně jako honipéřina. Mm-hmm. A fakt to bylo brutálně nemainstreamový, ale vyhrálo to. Jo. A ten lístek jsem dostal někde, říkám, tak tam jdem. No a to se mi stalo i loni, že jsem dostal lístek a šel jsem na film, který to vyhrál. Ale ten byl dobrý, ale tenhle letos to bylo zvláštní. A bychom taky mohli něco natočit spolu možná. Minulý rok tam byla premiéra že jo, to, ježišmarja, Bod obnovy. Tam jsem se nedostal, ale to jsem chtěl jít taky na český film Na vlny o českém rozhlase za války, nebo za invaze Rusů, řekněme. To je 68, ne to bylo? No, já to pořádně z hlavy nevím, radši nebudu fabulovat. Já schválně jsem si kolem toho zas tak moc nezjišťoval taky, jo. Viděl jsem jen trailer trošku a tam jsem se taky nedostal a takže... Dobrý, no, Honzo, takže ti děkuji za mě i za diváky za skvělý report z Kvaru. Potkal jsem tam Marka Prchala ve Starbucksu. I v Ústí nad Labem už je Starbucks. Ústí nad Labem? V Karlových Varech. V Ústí nad Labem asi ještě ne. No ty jsi řekl Ústí. Já vím, v Karlových Varech. Hele, normálně je i tam Starbucks a už jsem se díval i v nějakých dalších krajských městech. No. To už je fakt jako rakovina. Já jsem tady vysvětloval můj ekonomický... Ano. Jo, on je klasický takový ten žebříček, když se posuzuješ podle toho, kolik si můžeš koupit těch, že jo, Big Mac Index. A já jsem vynalezl Starbucks Index a takže se evidentně prostě máme dobře. A ještě našláplejší je Prchal Index, to je kolikrát za měsíc potkáš ve Starbucksu Prchala. No, v Davicích na kulaťáku hodně často. No. Přesně tak. A to je ještě lepší, to ještě víc udává tvoji jako významnost společenskou. Jo, tak stačí být v jedné místnosti a je to jiný. No já myslím, že asi už jsme došli ke konci. Došli jsme ke konci. My vám velmi děkujeme jednak za ty krásné zprávy u minulého dílu, pište teďka další. A děkujeme za pozornost a že nás šíříte. A za kryptíčko vlastně děkujeme. Ano, a ještě než se rozlučíte, tak já chci říct, nezapomeňte na to, že ta kapka je Honza. Ta kapka jsem já. Tak jo. Děkujeme Adamovi, děkujeme mně. Děkujeme Honzovi, děkujeme mně. A příští díl na viděnou a naslyšenou. Čau, ahoj. Tak jo, mějte se. Čau, čau.